Moc se mi líbila myšlenka, že ten módní e-shop Answer chtěl spojit tu módu, kterou já mám tak ráda ve svém životě, se silným tématem, a to je ženská síla a vlastně vyzdvihnutí toho, že my ženy jsme v lecčem silné, ukázat, že ta ženská síla může být viditelná v mnoha směrech, v různých odvětvích. A líbí se mi také směr konkrétní pomoci, že vlastně tento projekt pomůže konkrétní nadaci k dalším hezkým cílům. Já sílu hodně potřebuji, hodně také čerpám ze svého okolí a na druhou stranu ji také hodně rozdávám. I když člověk je třeba v těžké životní situaci, tak zjistí, že v podobné situaci je spousta dalších žen, které potřebují mít nějakou svoji inspiraci v tom, jak konkrétní situaci člověk zvládá a potřebují třeba vědět, že na konkrétní problémy nejsou sami.